Krásné dobré ráno, pojďme se podívat, jaké nás dnes čeká počasí. Hned na začátek si dáme aktuální fotku, kterou nám poslala paní Maria Rychla. Právě teď se díváme, jak to konkrétně vypadá ve Filipovicích v Naměřila tam paní Maria Rychlá 13 stupňů no a takhle tam krásně svítí po sluníčko. My moc krát děkujeme no a teď se podíváme na celé území České republiky, protože dnes toho čekáme skutečně hodně. Teď po ránu nás mohou místy trápit mlhy. Z počátku dne čekáme převážně polujasnou oblohu, ovšem už v dopoledních hodinách čekáme, že se bude tvořit bohatá kupovitá oblačnost. K tomu na většině území dešťové přeháňky a místy také bouřky. A právě bouřky mohou být nebezpečné tím, že může doprovázet nárazový déšť, kdy může spadnout i 30 mm srážek a to za velmi krátkou dobu. Když se potom podíváme, kde by mělo pršet konkrétně, tak uvidíme, že v podstatě na většině našeho území i bouřky se mohou skutečně objevit kdekoliv na našem území, no a ty nejvyšší teploty by se potom měly pohybovat do 25 stupňů Celzia. Biozátěž potom udává stupeň číslo jedna tedy zátěž mírná. Z počasí je to pro tuhle chvíli všemi, ale pokračujeme tak pěkně.